Servus a vítejte. Myslím si, že příjemnější, než hrát DLCčko Mafie 2, zrada Jimmyho, je sednout si do střepů a potom si sednout do vany plný tabaska. Protože cokoliv je příjemnější, než hrát tuhle sračku. Bohužel nemám tabasko a i kdybych ho měl, tak nenaplním celou vanu. Takže musíme to dohrát. Takže jdeme zkusit teda, myslím si, aha. Proč mám rozbitý motor? A jak jste mi to sem, vy jste kreténi, no nic, oprav to. Máme teda dvě mise na mapě. Možná, že to budou poslední mise. Možná jo, možná ne. Ale pokud jo, tak super. Pokud ne, tak prostě tam bude třeba ještě jedna, nevím. Ale teďkon záleží na tom, jakou misi si vybrat. Nechci, nebo nechtěl bych, aby to skončilo zase stejným průserem, jako v minulý epizodě. Ale s mým štěstím to skončí ještě větším průserem než v minulý epizodě. Takže, vezmeme si teda to, co je blíž. Takže to je to kuře bomba Pao. A uvidíme teda, co s těma Číňanama mají na mysli. Jestli tam bude zase zabití nějakých cípáků, kteří jsou obklopený ty vole tisícem svých bodyguardů, vole. Tak vám na to kurva do prdele sedu, vole! Pardon. Ale já už fakt tohleto prostě na to nemám. OK? Takže, asi to udělám tak, že ať už to skončí sebe jinak, nebo to je, co jsem to právě řekl, ať už to skončí jak chce, chtěl jsem říct sebe líp nebo sebe hůř, ale ať už to skončí jak chce, tak si myslím, že dáme, nebo uvidím, kolik to bude, kolik mi vezme, to ne, 4 hvězdičky, ty píčo, vole, no, tak se připravte, co blbneš, připravte se na misi, nebo spíš na epizodu, která bude na 4 hodiny. Kuře bomba Pao. Jimmy, tady tam, hele, tohle je důležitý. Právě jsem se bavil se Salem Gravinou a říkáme si, že je na čase se Číňanů zbavit dřív, než začnou zasranou válku. Ten debil Edifu se schovává v restauraci v čínský čtvrti. Říkali jsme si, že by bylo fajn, kdyby ses tam stavil a zrušil ho i s jeho bandou. Dostaneš za to od nás pěkný balík, jestli si na to teda troufáš. Co ty na to? Ty vole, konečně vole. Tak, zabij Edifu. OK. Takže, první co zkusím teda, nebo první co zkusím, je, že tam dojedu. OK, to vypadá. Vypadá. Hej ty vole. OK, otáčím se jak čurák, ale ty vole, když vidím, že se někdo otáčí jak čurák, tak do něj přece nenabourám, ne? Hej, já to prostě říkám, jako prostě okolnosti vás občas donutí k tomu, že řídíte jak kokot, což je přesně můj případ. Prostě okolnosti tady těch idiotů, nebo okolnosti, že ostatní řídí jako kreténi, mě prostě donutí k tomu, že řídím jak já jako kokot. No nic, ale vypadá to, že poslední, do prdele, super, seru na to, vypadni z toho skurvenýho auta, vole. OK, jdeme na to. Ale možná, že bude nejdřív. Hej, počkat. Hej, kreténi! Ty vata, musím vlítnout dovnitř! Děláte si srandu! Hej, kreténi! A dopr! Ty pič! Jo, tak tohle nebyl dobrý nápad. Tohle kurva nebyl dobrý nápad, i když. Chcípni ty pse! Tak pojď zmr... Blbečku. Hej, dobr! Hej, jakej ču... Hej, ty seš naprostej kokot, víš to? Víš to? Dělej, pojď. Ale druhý ečku... Ty vole, jdi do hejzlu. Vypadni tam odsuď. Dělej, vypadni. Je ono, pojď, vem si to! Super. Hej, kde jste, kreténi?
Moment! Berem tohle. Ty kráso! Hej, aspoň tady máme trošku... Jo, to bude dobrý, to bude dobrý. Hej, dopí! Co jsi to řekl? Ty vole, já... Rasismus! Je to bych se měl ptát, já vole, odkud střílíte, vy kreténi? Co jsi to řekl? Ty zmrde. Dobrý. Super, další dole. Přesně tak, vole, kreteň. Super. To je čurák, vole. Hej! Kde seš ty? Kde je ten další píča, vole? Jdi do prdele! Jo, ty taky, vole. Hej, ty, kde je ten další čurák, vole? Hej, do pí! Pozdravuj, maminku! My zabije, mamíka! Drž hubu, vole. Hej, vole, já vůbec nevím, odkud... Jo, tamhle píča, vole. Cípni. Sakra to bolelo. Poslední věta před smrtí. Ha! Blbečku, vole. Hej, kreténe, jdi do píči. A je po něm. Čurácí, vole. Tak. Hele, nemáte tam nějaký něco k jídlu, kreténi? Co? Já tady musím fakt opatrně, vole, protože... Hej, počka, tady určitě bude něco mít, vole. Jasný, berem, ty kráso. Hej, ty vole, nemáš tady... Hej, já se potřebuji napít, ne, krete! Prdele, ty jaký kokot. No nic, jdem nahoru. Eddie, už teď seš mrtvej, ty kreténe. Už teď seš kurva Hej, já musím... To je blbost, vole, abych šel oknem. To je přece blbost. Vidět je to blbost. To je vohubu. Hej, vy jste normálně... Hej, vole, kurva, kde se schováváš, ty pi... OK. Zkusíme to trošku jinak, vole. Jo, ale ono to fakt asi nebude, ty vole, jako úplně tak jako v pohodě. Hej, já nevím, co mám dělat. OK, vezmem si... Jo, to prdel, to prd! Hej, to si děláte! Hej, to si, vole! Hej, kde po mně střílí? To je č... Aha. Uhni, flaško. Vylez, kreténe. Hej, ty babu, nevím. OK. Dobrý, vypadá to... Hej, vole, kde ses tam vzali, kreteň? OK, tak... Dobrý, v klidu. Co jsi to řekl? Já jdu na něj ze zadu. Hej, vole, já fakt nevím... To nebyl dobrý nápad. Zabijte to, prase. Řekni pře. To je čurák. Vylez, píčo! Dolej! Ty kurda! Ta svině mě střelila! Aby ses neposral, kreténe. Dobrou noc, debile. Přesně, vole. Čuráku. Tak, kde jste další, kreténi? Tamhle se schovává, piča, vole. Je mrtvej? Není mrtvej, piča, vole, ale je blbej, vole. Je blbej. No, ty to říkám, ty vole. Ty, já hlídám. Ty vole, vy jste fakt kreténi, vole. Vylež, ty zbabělej pes! Ty ču... Velká chyba, chlapečku. Hej, nikdo mi nebude říkat, že jsem zbabělej pes, vy kreténi. Tak pojď. Vystrž hlavu!
ať už seš kdekoliv. Ty hajzle. OK. Tyve, tohle není dobrý. Tohle není dobrý. Tyve, tohle se mi fakt nechce líbit. Tohle se mi fakt nechce líbit. Čo víš, Stalker? Hej, děláš si prdel! Teď on náš! To víš jo, vole, kreténi. To víš jo, kreténi, vole. Čo on mrtvej? Počkat. Děláme na to trošku jinak. Pojď, vylez do tečku. Hej, ty kreténe! Hej, děláš si prdel! Vylez, píčo, vylez! Tak, super. Počkat, tak. Mám dobrý... Hej, já tu... To si děláte srandu. To si děláte... Ty vole, to si děláte prdel, vole. Vem to, kámo. No tak. Nádhera. Ty kráso! Hej, pěkně jsem ho vzal. Pěkně jsem ho vzal, ty vole. Nestihl ani hovno, vole. Nestihl, kurva, ani hovno. Tak pojď, vole, tak pojď, kámo. Ty vole, já ho nevidím, ale. Hej, děláte si srandu? Hej, kde seš, ty zmrd... Hloubku? Ne, tebe ne. Uvidíme se v dalším životě. To víš jo, ty pí... Hej, do... Uhni, kámo. Uhni, kámo. Hej, ty ho fakt nevidím, ty vole, do píči. Hej, vypadá to, že budu muset do tam těch dveří. OK. No ty kráso. Do prdele. Ty vole, neblbni zas, kámo. Hej, děláte si... Udělám z tebe cedník. Jo. No tak, kde seš? Tu prdele. Hej, ty kokote, zasranej! Tak, super, kámo. Hej, to asi... Ty vám musím dolů. Je to někde tady uložený? Není. Hej, Číňani, ty vole, než Číně... Jo, přesně tak, zabijem každýho, kdo by mohl začít válku, ty vole, vy jste geniové, vole. Vy jste geniové, ty vole. A do prdele. To není dobrý. To kurva není do... Do prdele. No tak, ty vole, tady jsou... Ty piču, já nemám kde se schovat, kurva! Jdi na něj! A do prdele, kurva, vylez! Ty vole, kolik jich tady, a do pí... A kurva, vole. No tak... Takhle to bolelo! Super! Hej, pojď, vole, vylez! To je kokot! OK, kde jste další, kreténi? Deseš! Hej, ty vole, nevidím. Já na to seru, vole, prostě jdu. Jdeme dál, ne? Dupí! Ty vole. To je kretén. Dobrý. Ty vole, přesně to vyšlo. Vem si tady bouchačku. Ty kráso. Jdem na něj. Vidíš ty svini? Ne? To děje? Pozdravuj maminku! Hej, já doufám... Ne, tady určitě... Tady určitě nikdo nebude.
Dupi! Hej, mě běží čas, ty vole! Hej, to ne, počkat. Já jsem úplně zapomněl zase na čas, ty vole. To bude geniální, vole. To je ču... Tamhle seš, ty kreténe. Sejno mezi oči. Přesně. Hej. Hej, kurva, kde seš? Jo, tady mám jít. Hej. Aha. Uříznu tě hlavu. Kde je? Ty vidíš tě, co? Tak to zkus, ty kreténe. Hej, ty pičo, mám půlku za sebou. No tak, otevři dveře. Ty pičo, hej, tak tady to bude hodně. Pěkně. Ty seš kreten. Bílá svině! No jo. Myslím, že je mrtvej. Není, ty vole. Dobrý. Hej. Počkat, já musím... Já mám hotovo, nebo do prdele, já nevím, ty vole. Asi jo, asi jdeme ven. Hej, můžu. Asi se odsud jenom stačí dostat. Aspoň teda doufám. No tak, dělej. Já nemám čas, ty vole, rychle. Rychle, pryč! Pryč! Jo, to bude ono. To bude ono. Hej, počkat. Wow. Počkat, takže jdeme na to. Počkat, já jsem do prdele, vole. 21 tisíc, OK, nevadí. Takže, byla ta odměna. Tohle nemáme. Zásah vyšší moci, máme. Máme. Bratr s bratrem. Nemáme. Máme. Do píči to ne!